Mami, můžu? No jasně, pojď si sednout. Víš, já bych ti potřeboval něco říct. Víš, mami, kluci na těláku si poměřovali ochlupení a prostě oni se mi začali smát, že mi nic neroste. Jako nic. Ne. Vůbec nic tam není. Nic Vůbec neroste. nic. Ne. Ani chlupek. Ale to neřeš, prosím tě, ty jsi nejmladší ze třídy. Ale oni se mi smáli, mami. Nedělej si z toho nic. Tak- Ale dej tomu půl roku. V létě chlupy jsou, věř tomu. Za půl roku. Za půl roku. Dej tomu čas. Děkuju, No, mami. Není problém. Ahoj. Čau. Nemáš chlupy? Ani jeden. Lisina. Ne, nemám Halo. ani, jo. No, tak to je snad dobře, ne? Ale oni se mi smáli. No tak proč jim neřekni, že jsi oholenej? Dneska se chlupy nenosej, prosím tě. Stejně jsou to taky tam něco vyraší, tak ti řeknu ohol se. Jako dneska se chlupy nenosej. Jo. Ale máme dvě možnosti, tak buď tím řekne, že jsi oholenej, anebo to tak nějaký oholíme na nohou a prostě si je tam přilepíš, no. Jestli chceš machrovat, že máš chlupy. Já, to zní jako skvělý nápad. Chlupy. Jo. Chceš mít chlupy? Jo, já musím mít chlupy. Tak budem lepit chlupy. Tak budem lepit chlupy. Jdu pro stroj. Super. Mám lepit chlupy. No, to jsem se dočkala teda. OK, takže doufám, že se vám video s mámou líbilo. Pokud se vám někdy něco takového stalo, nebo tak něco, tak to podpořte palcem. Pokud chcete další podobný video s mámou, budeme to nazývat Správná máma, Přesně. tak určitě nám to napište, sdílejte, lajkujte, komentujte a těšte se na další video s naší mámou. Ahoj! Čus. Čau.